ahoj všem filmovým nadšencům. Dnes se ponoříme do zákulisí biografického válečného dramatu Americký sniper z roku 2014, které si získalo srdce diváků po celém světě. Americký sniper vypráví příběh Chris Kyla, nejúspěšnějšího odstřelovače v historii americké armády. Film, založený na Kylově autobiografii, popisuje jeho 4 mise v irácké válce, během nich zabil 255 lidí a stal se legendou. Ale film není jen o jeho vojenských úspěších. Je to také hluboký portrét dopadu války na jeho osobní život a rodinu. Film v režii Clinta Eastwooda a s Bradleym Cooperem v hlavní roli Kyla ukazuje brutalitu války a emocionální boje vojáka, který se vrací domů. Sienna Millerová hraje roli Tani, Kylovy manželky, a odhaluje, jak se vyrovnává se změnami, kterými si její manžel prochází, a s neustálým strachem o jeho život. Prostřednictvím jejich příběhu se film dotýká témat, jako je povinnost, obětavost a skryté rány války. Vytvoření amerického snajpera nebylo snadné. Bradley Cooper podstoupil intenzivní fyzický i psychický trénink, aby stvárnil tělo i mysl bojovníka Navy SEAL. Produkce se také opírala o odborné znalosti Kevina Letts, bývalého člena Navy SEAL, který dohlížel na věrohodnost bojových scén a vojenských postupů. Americký sniper slavil v kinech obrovský úspěch, lámal rekordy a získal mnoho uznání od kritiků. Stal se nejvýdělečnějším válečným filmem všech dob, což svědčí o síle příběhu a působivých hereckých výkonů. Ale úspěch filmu se neomezil jen na finanční zisky. Vyvolal celonárodní debatu o válce v Iráku, o tom, jak jsou váleční veteráni zobrazováni v médiích, a o neviditelných psychických traumatech, jako je posttraumatická stresová porucha, PTSD. Americký sniper se však nevyhnul ani kritice a kontroverzi. Někteří kritici tvrdili, že film zjednodušuje složitost války a oslavuje násilí, zatímco jiní chválili jeho upřímnost a emocionální sílu. Uvedení filmu do kin vyvolalo diskuze na témata jako patriotismus, cena války a výzvy, kterým čelí vojáci vracející se domů. Americký sniper se setkal s převážně pozitivními recenzemi, které vyzdvihovaly Eastwoodovu režii, Cooperův herecký výkon a technické aspekty filmu. Kritizován byl ale i za způsob, jakým zobrazil válku v Iráku a za svůj potenciál vyvolávat proválečné nálady. Snaha filmu ukázat hrůzy války a její psychologický dopad na vojáky podnítila diskuze o složitosti ozbrojených konfliktů a o těžkostech, s nimiž se potýkají váleční veteráni. Navzdory kritice a komerčnímu úspěchu se americkému snajperovi podařilo upozornit na obětavost vojáků a jejich rodin. Oživil debatu o PTSD a o potřebě lepší podpory pro vojáky, kteří se vracejí z misí. Vliv filmu na populární kulturu je nepopitelný a Chris Kyle se stal symbolem vlastenectví a vysoké ceny, kterou je třeba za válku zaplatit. Navzdory kontroverzím, které ho obklopují, zůstává americký sniper silným a emotivním filmem, který se dotýká srdcí mnoha diváků. Připomíná nám oběti, které přinášejí vojáci, a odhaluje dlouhodobé dopady války na jednotlivce, rodiny i národy. Odkaz filmu je důkazem síly umění vyprávět příběhy, podněcovat diskuze, zpochybňovat úhly pohledu a osvětlovat složitost lidské zkušenosti. Až se tedy budete příště dívat na amerického snajpera, vzpomeňte si na skutečný příběh, který se za ním skrývá. Je to mnohem víc než jen film. Je to hluboká úvaha o složitosti války a o nezlomné duši těch, kteří v ní sloužili. Děkuji za pozornost. Nezapomeňte dát like, komentář a přihlásit se k odběru, abyste nepropásli další analýzy vašich oblíbených filmů.